Takže ahoj, já jsem Pavel Korytko a budu tady natáčet dneska, co mi dneska přišlo od Jirky. Takže vidíte náramek. Tak, nej, i o YouTuber, že jo. Pak tady mám i na tašce, co jsem dostal. Mám takovou samolepku, jestli ji vidíte, já ji dám dolů a nalepím ji sem. Tak vidíte, teďka si ji nalepím sem. No a mám rád Jirku Krále, abyste to věděli, to asi víte. Dneska mi to přišlo, koupím si jeho i, jak se to říká, tašku, ten pytlík, pak si koupím od něj ještě tu čepku jeho, tričku a možná ty kalhoty, jak tam má, možná si to od něj koupím. A to tričko, ta šoutovka, ten pytlík je, to si kupuju 9. prosince. A pro toto video to bude všechno, protože já jsem chtěl ukázat jenom, že mi to došlo, nevychlubuju se, protože já mám strašně rád Jirku, tak jsem chtěl jeho náramek, tak už ho mám. Tak zatím, ahoj, pozdravujte, čau.